Já mám největší, to je jasný. No právě, že víš ten největší alkoholik, potom se chodí. Jo, ty myslíš alkoholik, jak to jo, to jde, bej větší. Já teď skoro nepiju. Zaberu mi tohle. Nějakého zabil, no. Aha! What? Tohle za mě, vole? Ty. No zkusím ten mate, asi tě vypeme, jo? Aha, cože? Bome, nechceš, já se healuju, tak si. Hola. Zasraná. Prostě blbost. To bych ho pomatal. Ne, neviděl, prosím, všechny to jsem viděl. Foxy, víš, co je jako u nás takový jako nejhorší post? Bejt až pode mnou. Takový nejhorší, co se ti v životě může stát. Tak já nevím, ale hej, mám tady jednoho. Nazdar chlapi. Co, kam jdete? Pojď hele, ukaž hlavu jenom, pojď tady na to bude. Ha! Ten tu? Kámo, je tak skvělý jako orgazmus, ty vole. Já by to bylo zajímavý. Lol, Verčo? To ne, Verčo, to ne, chtěl tu čítatko, ale... Verčo, děkuju moc za 154 lidí. Už skory. Zajebo! Zajebo! Ne, tu pistolkou! Prosím!